Vás tady u dnešního videa. Jak vidíte, dneska se budeme bavit o sociálních sítích. Dámy a pánové, doufám, že se vám to včerejší video líbilo, že mi dáte odběr nebo like. A chtěl jsem dneska říct svůj vlastní názor na sociální síti. Já jsem kdysi dávno, teda když před 3 rokama, když jsem neměl terku, tak jsem normálně šel jako v pohodě, v klidu, na internet a sednul jsem si a psal jsem různým děvčatům a potom jsem přišel, jakoby jsme si dali sraz s jednou děvčinou a říkám, tyjo, snad co se mnou chce sejít, jako říkám. A teď najednou jsem šel, jako my jsme si dali jakoby to ten sraz a prostě bylo to v pohodě, klidu, jako říká, že ona tam přijde a tohleto. A mě udivovalo, když jsem tam teda přišel, že tam nebyla a ještě jsem čekal 30 minut, než ona přijde, než tohleto. Vůbec nepřišla. A přišlo mi to takový divný. Prostě vůbec jako celkově se mi to nelíbilo. Takže jako jak se díváte, tak ty sociální sítě nejsou pravdivý. Že jo, každopádně já už těm sociálních sítím moc tak nekoukám, jako na Facebook sice jsem, ale díky YouTube, jinak bych to vůbec bych to zrušil nejradši a jinak i dokonce jsem slyšel o těch sociálních sítích, že jsou některé podvody a podfuky. A stává se to dost často a jsou to fejkový i profily a dost se mi to moc nelíbí a ještě se mi navíc nelíbí to, že jsem přišel tam a čekal jsem jak blbec a ona mi odpověděla, já neměla čas, já jsem tohleto, já jenom tohle a já už jsem věděl, že to byl fake samozřejmě. Já si teda myslím o tom svý. Co si myslíte vy, to mi můžete napsat i do komentů a doufám, že se vám toto video jako líbilo a ještě jsem chtěl na závěr říct ještě, že na YouTube dávají dokonce sociální sítě, že tam píšou různě to a to se mi taky přece nelíbí, je to fejkový, si myslím a nevěřím tomu. Takže doufám, že se vám řekl toto všechno. Mám vlastní názor na to a doufám, že na těch sociálních sítích se nezblbnete a že dáte mi vědět. Takže se mějte a zatím ahoj!